Čauky, mělky, mělky, tonky, to asi nějak nežde, moc ještěm. Tabletu, co jdeš do pití, já jsem to rozkvědět. Dobrý. Jsem to ještě askofin. Je to askofin. Je to to první, jsem psal z tabletu, to je Izostar tablet. Tak tady dáme ještě. Ale potřebuji tam dát další tabletu, to je ten Vitacit. And open. To byl základný. Tak. Ještě další šumák. Co jsi dneska? Jsem udělal kouzlý elixír. Asterix Obelix by mohli ten elixír závidět. Ten multivitamin je dobrý, no? Je to nějaký vitamin ještě. Je to bude další video, tady to video nebude šot, no. Vždycky uzní, jak to jako šumí. Vždycky, no. Tak já jsem ani žábana. Pěkně oranžuje. Když jde auto do toho šumí, dej. Ten... Vyřacit. No, vytáci šumák, no. Ale tam askofin, jak potom budu lítat. Po askofinu. To není nebezpečný. Jako, jaká si vitaminá bomba, no, tady to. To je lepší, jako energinky možná, no. Já mám rád energinky, energink pak budu natáčet, jak sám potom. Nějaký energink zás, a teď se na ty. Už to došumělo. Askofin, Izostar a Vitafit. Jsem koupil v normě, Vitafit, Kafit u nás v lékárně, v Semilech a Izostar v Jablonci nad Nisou, v tom, tam ve fitness centru, ne ve fitness centru, v tom, ve sportovních potřebách tam jsem kupoval i boty, ale kupuju tam hodně šoty, kofeinují, když jdu nakupovat a tak si dávám a nakupuju. A pak chodím třeba nakupovat do kropu, tak lidi, já si dělal tady vynikající nápoje, lásky, elixír si je prostě, kouzelný nápoj, Asterix a Obelix, nebo úplně něco lepší než červený elixír, 100 šajtra, já lidi, čís, hezky voní, čís. On tam koukal na oranžej. Zrnt. Na oranžej. Panák tady. Jo, tam byla ta tableta. Tak to se nějak nespustil. Tableta se nějak nespustila. Ještě. Co bude ještě rozpouštět? Nějaký starý dostal se, jo? Hlavu se ještě rozpouští. Tak to není ti všechno, no? Izostar. Rozpustí se stane. Možná to lžičku je rozpěrná. No.
A teď je ten nápoj růžový, no. Bude oranžový a teď růžový, no. Oje. No. A je vůně. Takový drop it. Dejte ti komentáře, jaké odběráme, kde se díšu za tebus. Subscribe.